Připraven? Jo. Moje jméno je Derek. Co to děláte? To je moje jméno. Co? Tohle. Derek. Jako Derek. Je vaše jméno? Jo. Co to je sakra za jméno? Moje. No trochu neobvykle, nemyslíte, pane? Dejte mi 100, když tohle někdo řekne. A jak se píše, pane? Tak jak to slyšíte? Radši mi to nadiktujte. Ale omluvte mě, ale já velice spěchám. Byl bych vám velice vděčný. No dobrá. BRADAVK_A. Bradavka? Co to melete? No, bradavka. Bradavka? Kde? O čem to mluvíte? No tak BRADAVK_A. Pomlčka A. Pomlčka A? Sečte jako bradavka, a ne jako... Sešílel jste. O čem to pro boha mluvíte? Já myslel, že moderní policie má být skupina vysoce cvičených expertů. A vy neumíte ani číst? No, dobře, pane Bradavko. Jaká je vaše adresa? Vaše adresu. Vy mluvíte ke mně? No tak ano. Chcete vědět moji adresu? Ano, prosím. A nebo adresu pana Bradavky? Vaši adresu. Jo, moje adresa je 225. Pozor. Co? Dávejte si pozor. Pozor na co? Víte, že napadení policejního úředníka je velice závažný trestný čin? No jistě, to si dokážu představit. Velmi závažný. Ale diktování adresy snad ne. Nebo možná ano. Možná se zákony změnily a úřady museli přísně zakročit proti občanům, dávajícím policejním důstojníkům svoje adresy. Dobře, tak si to zkontrolujeme. Pane, vaše adresa je 225? Zárodní. Je to tak? Ale... Ne, co to děláte? To je špatně. To je špatně. Vždyť to je Záhrobní 225. Záhrobní. No, a já myslím, že to je 225. Záhrobní. Víte, je to takové vtipné, že z určitého úhlu pohledu by to mohlo vypadat jako 225. Záhrobní.